Zdravím všechny, já jsem Eva Farna a chci vám říct, že po dlouhých přípravách a po letech čekání vychází pohádka Největší dar, ke které jsem byla přizvána, abych zpívala duet. Už druhý duet po Dobré ráno milá s Davidem Stypkou. David mě k tomu přizval, protože tu hudbu a do té pohádky psal, i tam hraje. A asi si nemůžu představit, že by někomu kýval dvakrát na duet, ale David je, byl prostě David. Takže existuje náš druhý duet, pokud ho chcete slyšet a vidět hezkou pohádku. Já se na ní také hrozně těším, tak vyražte na Největší dar.